Jo, teďka si říkám, tohle není moje rodina, ale to je jedno, já vlastně stačím z Monči a z Milana. Ahoj, jsem Maki a vítám se u dalšího vlastně simíku, to se Robloxu. Mám tady po hodně dlouhý době simíky, řekl bych tak měsíc dva, možná víc, ne, cca 2 měsíce. My jsme jsme bydleli vlastně v paneláku, pokud si pamatuju, v tom městě a já jsem se teda přestěhovala. Já nevím proč, ale ráda se asi stěhuju, nebo spíš poslední dobou, furt stavím. Jakože furt. Udělala jsem jim baráček, určitě si ho projdem, protože myslím, že jsem ho fakt netočila. Fakt si to nepamatuju, jak je to už dlouho. Jdem se na ní vrhnout, ale co bych určitě s váma chtěla asi možná dneska ještě projet, tak by bylo moje stavby, co jsem teďka poslední dobou stavěla. Protože vám řeknu, jakože jo, prostě budu upřímná. My si s Vendou jakoby hledáme baráček a já jsem všechny takový ty iluze, který jakoby se nám, nebo ty prostory, který by se nám strašně líbily, nebo tak, jako vystavba toho baráčku a tak jsem stavěla. Jakože fakt suverénně jsem je stavěla v Simíkách, aby jsem si to jako dokázala přestavit na ten pozemek a tak. Takže do budoucna budeme se mnou stavět, takže krása, jsem moc ráda. Tohle to myslím, že jsme spolu neviděli. A tak trochu, já jak jsem hrála, tak jsem tam jsem si něco třeba zahrála, já jsem měla zaplou hratelnost, takže si můžete všimnout, já mám dvě děti. Já jsem to zjistila až teďka, že mám dvě děti. Ale očividně se to, jakoby jsem to nehrála, mám teda holčičku, jak jsem to nehrála, že jsem to hrála, já jsem to hrála jakoby tuto rodinou předtím, jak jsem to stavěla, tenhle ten barák jim a chtěla jsem někdy točit, ale pak jsem se k tomu nedopracovala, tak mám dvě děti a jsou nějaký černý. Nebo tady aspoň to tak vypadá. Já myslím, že to jsou dvě holky, když jsou růžový. Jo. A my máme teda Alici a Petra. Dobře, pro mě to je fakt novinka, že mám děti. Ale dobře, žádný problém to není, i když já vlastně tohle ten celý barák mám uspůsobenýho jenom jakoby pro ně dva, jo. Jdem si to projít, samozřejmě tady jakoby takhle vejdem. Mám hezky vydělenou jakoby tu část, kdy vcházíte do toho celého baráku a zároveň i tu zahradu, ať jakoby kvůli tomu, aby se tam jako lidi nedostali a tak. Ať prostě, myslím si asi, že, nevím, radši stavím jakoby ty stavby podle jako skutečností, že většinou nemáte otevřený zahrady, jo? Tady se to fakt nedělá, je to možná dobře, protože mě by to bylo asi hodně nesympatické, kdybych měla otevřenou zahradu úplně kamkoliv, chápeme se. Takže jakoby to, mám jakoby bazének, mám tady samozřejmě dva krásné stromečky, takovou menší posilku venku, dvě lehátka, abych se opalovala. Když jsem to hrála, tak bylo to krásný, že jo? V létě jsem byla opálená, že jsem se spálila spíš. Když vejdeme do našeho baráčku, tak máme tady hezky vyvýšenou kuchyni, to se mi strašně líbilo, ten nápad. A zároveň jako vůbec tenhle ten strom, ten se mi tam fakt líbil, asi to bude bříza nebo nevím co, co má asi bílej bříza, nějaká vrba nebo nevím co. Tak se mi tohle strašně líbilo. Jo, teď, když si na to jakoby vzpomenu, tak já to asi fakt před hodně dlouhou dobu hrála. Ale no, máme teda takhle, máme tady i velkou jakoby takový obývák, je takový jednoduchý, takový spíš moderní, bych řekla. A malou koupelnu, je taková taky vyvýšená, ale zase mi udělalo skrz ty schody, protože mám tady vysoký stropy, takže to je kvůli tomu. A když se pustíme nahoru, tak vyjdeme tady máme takový jakoby knihovničku. Chtěla jsem tady dát ještě gauč, myslím, že tady byl, ale pak jsem ho nějak přesunula. Mám tady akvárko, kde nejsou rybky, jo, takže fakt jsem to nehrála. A mám tady pracovnu. Chtěla jsem to takový jako, jak to říct, takový uvolňující, prostě pracovna jednoduše. A koupelna, mám tam kytky lidi, mám tam kytky. Takže ještě takhle. A pak obří, jakoby obří ložnici, kde vlastně máme i ten stolek na to vyvolávání těch duchů a tak. A takovou menší pracovnu. Jsem to spíš nějak rozdělený pro tu holku a pro toho kluka. Jo, teďka si říkám, tohle není moje rodina. Ale to je jedno, já vlastně stačím z Monči a z Milana. Ty jsme taky přestěhovali, já nevím kam. Jo, jinak,
tohle teda moje rodiny, kterou někdy občas hraju. Já se dovedu na Mončoho Milana a musím si vzpomenout, kam jsem je přestěhovala. Jo, my jsme je přestěhovali sem. Vidíte, no, tak i mě občas já se i spletu, protože jsem si úplně fakt zapomněla, že hrajeme tuhle rodinu. To jsme vlastně taky neviděli, bydleli prostě v paneláku, vidíte, ale začala jsem dobře, pak jsem si spletla prostě rodinu. Já jsem je přestěhovala sem na hory, to myslím, že taky nebylo, co taky nevíte. Jim jsem to tady vytvořila tak, aby tam byly ty nové věci, jinak máme tady v Simíkách nové věci a to jsou palandy, teda vůbec se mi nelíbej. Ale samozřejmě musím vám to ukázat, protože palandy jsou úplně boží. Lidi, kdo na tom spí, napište mi to do komentářů, protože já jsem spala taky jako, když jsem byla jako u rodičů, tak jsem spala taky na palandě a bylo to boží. Věřte tomu, byl to takový nezvyk, když jsem směla opouštět moji palandu. Jinak, já mám začátek, jo, tady je můj začátek a ty palandy, buď máme takhle dvojitý, že tam jsou dvě, jako dvě postele, a ještě takovýhle, ty jsou takový ty hezčí, jo, tohle takový, jak to říct, železný, ale i to se jakoby dělá. A pak jedno postel, jakoby palandová, ale je tam jenom jedna postele, je to taky hustý, jako musím říct, že po takových letech, kdy ty simíky jakoby jsou vůbec na trhu a vůbec jako vznikly a tak, tak je to snad poprvé, kdy tam jsou palandy. A je to hustý, teda kdybych měla děti, tak to určitě využiju, ale nemám. Už si vzpomínám, co jsem chtěla v minulém díle a to je, že udělám neskutečný bordel v našem baráku, ať tam máme ty naše králíčky. Takže to jsem udělala a mě se spavnul lidi. Zlej králík. Maně, myslím, že se jmenuje Démon nebo co takového. Špinodémonek. Je to boží, trochu mi asi sežral jako by ty ostatní, protože jsem tady měla takovýho malýho králíčka, to jsem si celkem oblíbila. A očividně už se tady není, asi mě sežrali. A je tady prostě Špinodémon, o tomhle tom nevím, takže to je jako novej. Ale máme to hodně, jakože máme je tady zlý. Jinak tady máme vystrašený, vidíte. Raději se budu držet dál. Simík Monika sice přemýšlela o tom, že půjde za Špinodémonkem, ale když viděla ten výhružný pohled, rychle si to rozmyslela, některé bytosti byste raději měli pozvat jen zpovzdálí, ok. Tak trochu se mi spíš ty Špinodémoni sem dostali a už... no, asi mi tady už budou žít. Ne, určitě se jich jednou zbavíme. Ale já bych se s nima chtěla zkamarádit, protože když se jako kouknem, potěšit, prohlásit o slitování, zkusit pohledit, zašlápnout, požádat, aby přebrahla, jo, to nic, potěšit, nebo prosit o slitování, zkusit, nebudu se stavovat. Máme to tady udělané jako do stylu toho těch nových věcí, co jsme měli jakoby v tom minulém díle, který jsem získala. Musela jsem zkusit samozřejmě ten prach, můžete si všimnout, že jak tady jsou ty velký hnusy prachu, tak tady jakoby i vůbec ta podlaha je hnusná. Ale nechali jsme tady teda ten novej nábytek a dělala jsem to jako do světlýho stylu. To jako zkusit pohled. Jako je to roztomilý, než že to je jako démon, jo. No, teďka mě sežere, to by bylo hustý. Očividně jsem si toho démona jako... No, asi se jim už teďka něco mi vyrostlo. Já si myslím, že mi asi zestárla, ale já jsem to nestihla, sakra. Nevadí, mám tady fakt bordel, takže se pokusím to tady spíš... jakoby jenom ty talíře uklidit, protože to by byla škoda, abych to tady všechno najednou, jak to říct, najednou jakoby uklidila a vlastně celá moje práce by byla úplně vyníveč. Jinak teďka jsem si všimla, jo, ono sem tam to je vidět, vidíte tady ten prach, který fakt jako lítá, jako skutečně, jako je to fakt nechutný, asi bych nechtěla být ty bogo, to jsou tady, jo, aha, už vím, co to je. Jo, jo, a poslední dobou se mi tady hodně, jakoby, tyhle ty lidi s těma pytlama na hlavě se mi tady hodně rozmnožili, jako, chápeme se, ne, jako rozmnožili, ale že jich tady je fakt hodně.
A očividně tady mají nějakou jako party, máme tady samozřejmě... O, no, i čaroděj, nebo čarodík, nebo jestli to je, to je chlap. Jako fakt jich je tady hodně v tomhletom městě, v zimním městě nebo tak. Jo, to jsou asi všichni kouzelníci. Řekla bych, že ani těm psům se tady nelíbí, protože jsou úplně červený, já si jim nedivím. Ale chci zkusit pohladit, chci prostě ty... nějak navázat ten kontakt s těm, s tou špínou. Další pokus o to se s tím dobře, tak to se mi opět nepovedlo. Pohladit prostě nechce. Tím pádem asi budeme muset začít fakt... Jsou hubená, nemitá a zlobivá. Jsou hubený, by tam mělo být, mají tam chybu. Ale asi budeme muset dělat furt takový to potěšit, aby jsme je teda furt krmili, aby jsme se nějak s nima teda seznámili. Sakra, teďka jsem chtěla zase to potěšit toho mazlíčka, ale bohužel oba dva mi šli do práce. Dost nepraktické, bych řekla. Jo, aha, oni šli asi dobrovolně opět do práce, protože do práce jde až za hodinu. Oni jsou fakt workoholici. Zkusíme to teda potěšit s tou Mončou a budeme doufat, že se nám to nějak povede. Nebo jestli tady je třeba ještě něco jiného než jenom tohle, ale řekla bych, že asi ne. Dobře, potěšili jsme ho prosit o slitování, zkusíme rovnou všechno i zkusit to pohladit, jo. Zatím je náš vztah míra neplchy vysoká, ale jako náš vztah jinak zatím jako neutrální. A další prach se nám tady ukázal, tady dole, tak zase zkusíme potěšit, zkusit oslitování a popřípadě zkusit pohladit. Teďka Monča dělá teda úkoly, protože opět šla do práce kvůli tomu, že je workaholik a úplně takový to vždycky, děláš si srandu, vy máte nějaký plán a on to, ona vám to jakoby zkazí, takže teďka tam kvůli ty úkoly nebo nevím co dělám a jdem se pustit opět do prachodémona, protože ten je pro nás teďka důležitý, hodně důležitý. Vážně jsi mi šla do mého záběru prosit o slitování, zkusit pohladit. Tak to, kdyby aspoň měli třeba, nevím, třeba zuby nebo takhle, nebo že by fakt dělali nějakou neplechu a ne, že jenom vlastně opět nic, jo. Jakože... že nic vlastně v podstatě jako nedělají. Jinak, teďka jsem si vzpomněla, někdo mi psal do komentářů, že bych mohla někoho oženit s tou Kostislavou, jak tam je ta služka, která je kostra, takže bychom mohli někoho s ní oženit. To by bylo jako dobrý. Ale to bych asi udělala, až kdybychom měli třeba děti, nebo takhle, protože když mám teďka jakoby je dva, tak to je takový jako nepraktický. Jo, aha, my je neznáme? Oni vůbec nemají jakoby lásku, to je zajímavý. Teďka mi tady zahrála taková strašně děsivá hudba, já jsem si říkala, co to bylo. A jak jsem dělala nějaký ten hrůzný rituál, tak někdo mi tam jakoby poslal zprávu, že večer se něco stane, nebo v noci. Takže možná, ale nevycítila nic abnormálního, což je jakoby škoda. Jinak já jdu zkusit s tím Milanem, jakože oni se vůbec jako neznají, takže mě zajímá, jak na to budou reagovat. Ne, že se neznají, ale vůbec tam nemají vůbec nic, asi jak jsem to dlouho nehrála. Tak mě právě zajímá, jak bude reagovat, ale očividně jejich seznamování budu muset dělat od začátku, takže super. Celá nadšená, takže to nějak jako vezmu rychlovkou. Naštěstí to přátelství mají fakt jakože na dobrým tom. Teda doufám, že se mi to povede, že jo. Co si budem, teďka to moc nevypadá, požádat o popus by. Jasný, jo, kvůli těm strašidlům se bolí. Očividně se absolutně asi neznáme, protože už tam mám červenou. A to není jako, není dobrý. Protože tady Milda chtěl asi taky obejmout nebo dát jí pusu nebo nevím a tak trochu mi to jako úplně pokašlal. Takže očividně si nemají co říct, to je špatný. Holky se mi tady chtějí projít, tak dobře, dáme teda, že s nima nevykonat potřebu, ale že s nima teda půjdu na procházku. A já asi jít si zaběhat, no jasný. Teda sice už jsou trošku starší, jo, nevadí. Bude to snad rychlovka. Opět jdeme zkusit toho prachodémona.
A pokud to teda jakoby opět nevíde, tak opět budeme seznamovat Monču s Mildou, ať teda to, ať se někam jakoby posuneme opět v tom vztahu a nejenom se jakoby staráme o ten prach a vlastně zapomínáme vůbec, že to jsou jako dva síminci, že to jsme si mohli pořídit jakoby jenom toho jednoho. Očividně furt, jako furt ne, takže já asi naposledy, kdy budem zkoušet teda toho, ten prach nějak zabavit nebo tak, tak zkusíme, aby nám přehrabal Harampádí, protože už jinýho mě nic jakoby nenapadá. Konečně, tyjo, 5 minut to tady hraju a fakt jako usilovně tady se s nima jenom bavím. A konečně uznali nějakou tu flirtovní, romantickou nějakou věc, co jsem jim tady zadala, aby se nenavštvali, tyjo lidi. To bylo hrozný. A už to vypadá jako na lepší, lepší cestě, což jako jsem ráda, protože... Bože. A jak jsem si jako všimla, ještě upřímně, já je asi nemám jako manžela. Jako, ups, jejda. Vůbec nevím, jestli, ale já myslím, že jsem je dávala jako manžela. Jo, kámo, ta Monika, tak, reálná Monča. Budu se snažit teda nějak jako zjistit, jestli teda jsou manželé nebo ne, protože tady jsem vpravo, jakoby v tom přátelství, tak tam mi to vůbec, vůbec neukazuje, takže uvidíme asi za chvilku snad. Zatím to vypadá dobře, což jsem ráda. Jako myslím si, že už se asi jakoby nic nemůže stát, aby se zase jakoby naštvali na sebe. Předtím to vypadalo, že to asi dost nebude jako reálný vůbec je nějak jako dát dohromady, ale dobrý, fuj. Ale očividně asi manželé budou, protože mi to tam, můžete se všimnout, tam už 3/4 jakoby tý lásky. A zatím mi to nenabídlo. To, jestli ho můžu požádat o ruku, takže očividně jakoby manželé mám, ale úplně na to zapomněli, jak tak jako koukám. Ještě poslední, jo, vypadá to, že asi jakoby v pohodě. Já se dovrhnu teda na poslední úkol a to je požádat parachop démona, aby nám něco teda našel. A on mi jako nic nechtěl najít, jo, to je ale čupka. Chce si s tím ještě takhle jako poňuňáme a třeba příště už je zašlápneme a konečně tam uklidíme, protože ten bordel je fakt hrozný. Pokud to nebude už na lepší cestě, tak už to asi nemá cenu je tam mít. Takže asi tak a já bych to tady asi ukončila, doufám, že se vám to líbilo, uvidíme, jak se dostaneme jako do budoucna, co dál, ale určitě, co chci, možná jako do budoucna vám ukázat teda nějak ty stavby, co jsem dělala. Takže asi tak, omlouvám se za to nedorozumění, co jsme měli na začátku, ale stává se, snad jste se aspoň trošku pobavili. My se uvidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.